Umí lidé z Brna třídit odpad? To se dnes dozvíme. Mastnou láhev od oleje? Do směsného. A co plato od vajec? Do papíru. Některým se dařilo více. A některým zas méně. No, radši se na to pojďme podívat. Do té modrý patří kartony, časopisy a noviny. Hej! Kapesníky ne! Takže to patří do směsného? Jo. A co jste možná nevěděli, že do žluté popelnice patří hliníkové předměty a plechovky. Do té hnědé patří jenom organické produkty. Rozlišujte bílé a barevné sklo. Třiďte a pomáhejte naší planetě.